Vážení přátelé, dovolte mi, abych nyní uvedl dalšího inspirativního řečníka, kterým je Pavel Pumprla. Basketbalista, profesionál, který se 20 let věnoval sportu, fungoval jako kapitán české národní reprezentace v basketbalu na olympiádě v Číně a nyní působí jako inspirativní řečník, ale taky jako poradce, mentor, coach pro firmy, kde sdílí své zkušenosti ze sportu. Takže, Pavle, máš slovo. Já zdravím všechny lidi mířící ke své rovnováze, ať i ztrácejí, tak věřím, že ji znovu opět rychle nacházejí, tak jako ostatně já, ale k tomu se určitě dostaneme ke sportu. No já jsem teď relativně nedávno, pár týdnů zpátky, ukončil dlouhou kariéru a těch 20 let, kterých jsi zmiňoval, tak ty jsem strávil ve světě profi sportu, ale ani bych si neuvědomil, že to bylo vlastně dokonce 30 let od té doby, co jsem s tím sportem nebo konkrétně s tím basketem začal a od té doby tak tu dlouhou dobu mě nepustil. A myslím si, že nemusím říkat, co mě přitáhlo ke sportu, nebo spíš, co mě u něj udrželo, to, že klasická odpověď by byla ano, rodiče mě nějakým způsobem k tomu vedli, to je vždycky fajn, nebo když ještě sami něco dělají, tak o to je to jednodušší, ale spíš vlastně láska k tomu pohybu a ještě k té, což v mém případě byla kolektivní hra, protože jakmile v tom bylo víc lidí zapojený, tak to vlastně strašně dlouhou dobu byla zábava a jediný problém, který jsem pak v průběhu let měl, bylo, že když to přešlo do té profesionální úrovně, tak se z toho pak ta hra trošku vytrácela, ale když člověk se občas jako zastavil a řekl si, že v tom prapůvodu to je hra a je to pořád, se v tom projevuje ta láska k pohybu, tak to pro mě bylo vlastně klíčový, co mě u toho drželo tak dlouho a teď vlastně s koncem té aktivní kariéry nebo profesionální kariéry, tak poznávám vlastně ty obtíže toho, jak člověk musí vědomě na tom pracovat, když to vlastně nemá žádným způsobem organizovaný. Protože já jsem vlastně 30 let se nemusel úplně nutit do nějakého pohybu sám, anebo když už jsem ho dělal sám, třeba v mimo sezónní období, tak to vždycky mířilo k tomu, že to byla příprava na to, až zase budu mít organizovaný pohyb, organizovanou nějakou fyzickou aktivitu. A tu rázem teď pár týdnů nemám a musím si vlastně sám vědomě hledat pro to prostor, což je to nejtěžší, ale zase jak si člověk najede do nějaké svojí rutiny a má svoje způsoby, jak ten pohyb provozovat, tak to potom je všechno mnohem jednodušší. Jo, děkuju za ten pěkný úvod. Možná bych se vrátil k tomu, kde my jsme se poznali. My jsme se poznali v rámci sítě Red Button, sítě lidí, kteří chtějí sdílet své know-how, aby v České republice bylo trošku lépe. Můžeš mi říct, jak ty se vlastně do této sítě dostal a jak s tím souvisí sport? No, souvisí s tím možná tím způsobem, myslím, že spousta lidí v Red Buttonu, jak jsem chtěl poznat, tak ač nebyli sami třeba, i když někteří ano, ale nebyli úplně aktivními sportovci nebo na nějaké vrcholové úrovni, tak k pohybu mají blízko, což dává smysl, protože spousta lidí se tam věnuje svému osobnímu rozvoji a zlepšovat se, myslet na to, v čem se člověk má posouvat a aby do toho nějak nepronikl pohyb, by bylo pro mě velkým překvapením. Takže to jsem poznal, tak tam to spojení je a zároveň si myslím, že moje osoba byla zajímavá tím, že tam právě nikdo z prostředí toho vrcholového sportu úplně nebyl, takže jsem zase přinášel na spoustu věcí jiný pohled a trošku i kontakty nebo náhled do jiného prostředí než většina lidí, kteří jsou častěji víc z toho biznisového a já jsem šel z té opačné strany. No a došlo k tomu tak, že přes nějaké společné známé jsem se potkal s Honzou Maškem jako s jedním ze zakladatelů Red Buttonu a zkrátka jsme se jenom shodou okolností taky na procházce a po nějakém pražském lesoparku, tak jsme se nabavili o věcech, co dělá on, co dělám já a to bylo tehdy taky v začátcích covidu, podobně jak když vznikl tenhle projekt Lidé v rovnováze, tak tehdy začala vznikat platforma Red Button Edu, kde mě Honza na konci té procházky oslovil s nápadem, se kterým jsem tam vůbec nešel, nebo ani s myšlenkou na něj, že bych mohl právě na téhle platformě mít svůj vlastní pořad. Takže tím nějak začala naše spolupráce, pak jsem byl přijat i do sítě, začal poznávat další lidi, včetně tebe a
zjistil jsem, jak obrovská tam je ta rozmanitost, což pro mě bylo hodně zajímavý, protože tak, jak jsem zmínil, těch 20 let jsem se pohyboval zejména v jednom prostředí a proto tohle pro mě byla velká neznámá. A za relativně krátkou chvíli jsem měl možnost potkat spoustu zajímavých lidí z různých prostředí, což pro mě jako ta síť v tomhle je jako místem, kde si myslím, že by se to těžko hledalo kdekoliv jinde. Tak děkuji, že z toho máme stejné pocity oba dva, že to je unikátní síť a že nás všechny propojuje to, že se snažíme o určitý seberozvoj. Seberozvoj u sebe, ale že šíříme ty myšlenky i do okolí. Mně se hodně líbilo to, jak jsi vystupoval na konferenci Štěstí v práci u Michala Schreiera. Tam si hovořil o tom, jak ty vnímáš důležitost té pohody v práci. Možná by naše posluchače nebo sledovatele zajímalo, co jsi na té konferenci o pohodě v práci říkal a jak si ji sám udržuješ. Mohl bys aspoň trošku přiblížit něco z toho, co jsi tam zmiňoval? Vlastně můžu navázat na tu předchozí odpověď, protože ta přednáška se bavila o nějakých lekcích, které mě sport naučil, a jedna z nich byla právě ta potřeba neustálého rozvoje. Ano, když to občas někde zmíním, tak lidi říkají, no jo, to je pořád takový, nikdy nejsem spokojený a pořád se jako za něčím ženu. A říkám, no, je to víc, má to blíž spíš k té rovnováze, proto i ten známý pojem se jmenuje work-life balance, protože potřebujeme pořád hledat nějakou tu rovnováhu mezi nejenom prací a zbytkem života, ale mezi vlastně všema oblastma, kterým se nějakým způsobem věnujem. No a ten sport mě právě naučil tomu, že pokud člověk se neposouvá, a to nemusí být úplně nějaký mílový kroky a je pořád úplně na krev, i když to může taky být něčí cesta, ale pokud najednou jako ustane na místě a je příliš uspokojený tím, kde v tu chvíli je, tak vlastně v tom sportu se to ukáže tak, že přijdou mladí vlčáci, kteří ten drive mají a rázem člověka přejedou a to jeho místo na tom sportovně profesionálním výsluní velmi rychle skončí a tak to vlastně ale i v životě, že pokud člověk ustrne na tom místě, tak chvíli to možná nedokáže popsat, co je špatně, proč se necítí tak dobře, proč nemá to štěstí, proč necítí se v rovnováze. No a tak pak občas jako to člověku někde něčím cinkne, nebo ho k tomu někdo postrčí, že je to právě tím, že vlastně, když řeknu nic nedělal pro sebe, přestal na sebe myslet a ono v tom je nebezpečný, jak to, že člověk se žene za něčím, o co pak zjistí, že mu ve skutečnosti nejde, ale stejně tak nebezpečný může být, že si člověk pořád jenom vydává, pořád někomu pomáhá a zapomene myslet na sebe a to samozřejmě toho člověka taky rozhodí, protože pořád jenom pomáhat ostatním se posouvat a nemyslet na sebe může i v tomhle být opravdu hodně nebezpečný. No bezva, děkuju. A teď, když se posuneme právě k té práci, jak si myslíš, že spokojenost v práci ovlivňuje celkovou výkonnost, jak tu fyzickou, tak třeba mentální? Tak myslím, že když si každý představí činnost, kterou dělá rád, anebo ve které vidí nějaký smysl a jak se u toho cítí, a potom si vzpomene na nějakou činnost, kterou zkrátka musí udělat, ať už jsou to práce v práci, anebo jsou to třeba domácí práce nebo něco podobného, tak jak se u toho člověk jako nudí, jak se ten čas stáhne, jak to všechno trvá, tak myslím, že to je jednoduchý důkaz toho, že dělat vlastně práci, která mě nějakým způsobem uspokojuje, která mě baví, a nebo která mi dává smysl a úplně nejlíp všechno dohromady, tak pak člověk pracuje úplně jinak. A spousta lidí si může říct, že třeba ten profesionální sport to tam má úplně automatický, že a je to přece jenom hra, za kterou jsou ti lidi placení a kolikrát velmi dobře. No ale ono ani tam to není tak jednoduchý, protože člověk tam velmi rychle spadne do nějaké rutiny, pořád je někde na cestách, na zápasy, hodiny v autobuse a mimo to samozřejmě hodiny v hale, kde ač ta hra je hodně proměnlivá, tak spousta věcí na tréninzích, spousta té fyzické práce a rozcvičování a podobně, tak je obrovská rutina a je to zátěž i na hlavu. A to je, myslím si, ve sportu podceňovaná věc, ale i všude jinde je to, že to není jenom o tom, tom sportu fyzicky zregenerovat, když nám dojdou síly, když nám dojde energie, tak si lidi řeknou, no tak se musím vyspat, anebo musím jít na dovolenou a podobně, ale ono stejně důležitý je vlastně vypínat i tu hlavu, anebo ne úplně nutně vypínat, ale umět ji přepnout na něco jiného a dělat činnosti, které nám i tu mentální energii obnovují.
ale samozřejmě mnohem větší zásobu budeme mít a dokonce, ať se to možná zdá divný, tak i vlastně prací si můžeme tu energii doplňovat, jak tu fyzickou a taky tu mentální. A myslím, že, nebo věřím, že spousta z vás taky zažila nějakou podobnou zkušenost, kdy jste dělali nějakou relativně vysilující činnost nebo práci, ale právě vás bavila, nebo jak jsem říkal, dávala vám smysl a pak najednou skončíte. A i když jste dělali třeba 2-3 hodiny náročné práce, tak se cítíte najednou, že máte ještě víc energie. Jak té mentální, tak i té fyzické, což říkám, se může zdát zvláštní, ale právě je spousta činností, které dokážou tou energii lidi nabíjet a tohle je potřeba hledat v té práci. A to hned neznamená, že se zbalím a půjdu hledat jinou práci, protože tam to velmi rychle může být to stejné a je to spíš o našem nastavení, jak si to v které práci dokážeme najít. Protože ten smysl a to, co nás baví, dokážeme, troufnu si říct, najít v téměř každé práci a hlavně věřím, že lidi, kteří poslouchají tohle, tak nad tím nějakým způsobem přemýšlí a dokážou si to tam hledat, ale říkám, není to nutně o tom dělat nějakou razantní změnu, i když to může být taky řešení, ale většinou se to ukáže jako krátkodobý a je potřeba nejdřív spíš přemýšlet nad tím sám a trošku si umět i tu práci nějakým způsobem upravit, posunout, anebo to zkrátka v ní najít a ona ta spokojenost pak se najednou nějak objeví a s ní i ta schopnost, možnost si udržovat lepší energii nebo konce i tou prací získávat. Moc se mi to líbí, co říkáš. To jsou přesně ty myšlenky, které se snažíme tady šířit a ne každý to říká tak pregnantně jako ty, takže bezva. Ale taková otázečka, ono to je často o tom flow, jo? Nás to pohltí, třeba i ta práce, když máme rádi, jako dává nám smysl a podobně. A teďka, jakým způsobem si ty hlídáš ten balans právě, to, aby to bylo vědomé a aby ti zbýval ten čas na rodinu, které dáváš docela velkou prioritu. Jestli máš nějaké konkrétní třeba nástroje, přístupy, jak se zkrátka nenechat unášet tím flow a taky myslet na ty oblasti, které jsou pro tebe důležité? Myslím si, že kdyby to bylo, že se jenom nechat unášet tím flow, což samozřejmě je takovej napůl mýtický stav, který ale taky si myslím, že zažil každý z nás, aspoň u nějaké činnosti, která nás opravdu pohltila a nevěděli jsme, kam ty hodiny utekly. Já jsem si myslel, že mimo sport to už nikdy nepotkám tu oblast, že vlastně, ale je pravda, že se poprvé začalo vlastně tyhle ty stavy, tehdy se tomu ještě neříkalo flow, ale říkalo se tomu zóna, popisovat právě ve sportovním prostředí a až pak se začal zjišťovat, že to proniká a projevuje se to ve všech možných různých oblastech, tak mít jenom, trávit den jenom ten pracovní čas jenom v tom flow, tak to by byla jiná pohodička, to by byla velká rovnováha, to se samozřejmě daří těžko, protože tam jsou spousta různých, nebo minimálně v té práci, kterou dělám já, tak spousta administrativy a e-mailů a telefonů a vyřizování podobných, kdy člověk se asi do toho flow úplně tak nedostane, tam je potřeba trošku víc mít prostor na tu kreativní činnost a podobně. Takže tu tam sice mám taky, ale samozřejmě zajímavých možností tím, jak jsem nakoukl do jiných světů, tak se začalo objevovat spousta a myslím si, že činnost, na které jsem vlastně předtím nemusel vůbec pracovat, protože byla nějak automaticky vyřízená za mě a ten rozvrh jsem měl daný tím, jak zkrátka byly tréninky, zápasy a co se vlezlo mimo to, tak byl hlavně ten čas s rodinou a už člověk si to nemusel úplně nějak jinak organizovat. Tak ta dovednost, o které mluvím, je schopnost říkat na věci ne. A zejména umět se vyhnout tomu strachu, že člověk o něco přichází. Protože jakmile najednou se začaly objevovat a byla zajímavá možnost a jet tam na tuhle akci a tam na tuhle a tamhle konference a najednou jsem jako na to měl prostor. Pak si ale říkám, no a člověk se musí jako vždycky udělat si ten čas a chvíli si sednout a říct, dobře, je tady tolik možností a já vlastně nedávno jsem slyšel úplně jednoduchý logický pojmenování tady toho, že pokaždý, než na nějakou situaci řeknete ano, než s něčím souhlasíte, tak si musíte uvědomit, čemu říkáte ne. Protože každý ano znamená ne něčemu jinému. A když řeknu ano tady na hodinku rozhovoru, tak to znamená, že řeknu ne hodině práci na zahradě nebo hodině práci na něco jiného, nebo v nějakém případě ztracenou hodinu s rodinou.
A teď je to o tom, chci říct tomuhle ano, stojí mi tohle ano, za to další ne. No a ono člověku pak, a tak je to vlastně ohledání té rovnováhy, kdy, komu, čemu a jak, proč říct to ano. A samozřejmě tam jsou pak další faktory, jako někdy ten čas tomu musím věnovat, protože potřebuji vydělat ty peníze. Ale zase tam je pak otázka a zase je to přemýšlení i nad tou oblastí těch peněz, kolik vlastně ve skutečnosti těch peněz potřebuju. A nedělám to jenom, že potřebuji vydělat, abych najednou jako měl ty peníze a pak je zjistil, že nemám s kým utrácet a nemám s kým jít na tu dovolenou, protože jsem vydělával tolik peněz, až jsem nebyl vůbec doma a najednou už nemůžu jít na tu rodinnou dovolenou, na kterou jsem šetřil. Takže je potřeba se takhle vlastně jako nad každým trávením času, a to nemyslím, že by člověk měl trávit 10 hodin týdně tím, aby přemýšlel, čím ty ostatní hodiny stráví, a ono 5-10 minut na začátku týdne chci říct, co mě čeká, mám tam ještě prostor na to říct něčemu ano, pokud už ne, no, tak je potřeba zase říct ne. Ono to zní strašně jednoduše, ale všichni víme, že to vlastně je naopak jedna z těch nejsložitějších věcí, protože mě se to stávalo docela dlouho, no prostě všechno zní zajímavě. Ale zase jsem slyšel krásný pojmenování, což bylo zrovna v branži public speaking, to znamená dělání nějakých přednášek pro větší skupiny lidí, že něco, co by pro spoustu lidí byla věc, kterou by nikdo neodmítl, tak jsem slyšel, že jeden z nejvyhledávanějších speakerů na světě dostal nabídku za jednu přednášku a mám pocit, tuším, že to bylo $300,000 za hodinovou přednášku někde udělat, což je peníze, který jako nikdo z nás neviděl zřejmě ani za rok, nebo mu to bude trvat Bůh ví jak dlouho, a on to prostě odmítl. A to krásné na tom, co se mi líbilo, je, představte si, že se vlastně dostanete do té situace, že můžete něco takového odmítnout, že vlastně jste úplně v pohodě s tím, že něco takového odmítnete. A celá ta pointa je v tom, že vlastně si můžete užívat to, že jste v takové situaci, že i na nějaký skvělý příležitosti můžete říct ne. To znamená, že jste se vlastně dostali do toho bodu, kdy já třeba za rozhovory, za který by lidi i někdy platili, aby je mohli dát, tak pro mě to nebylo ničím zajímavý a zabíralo by mi to čas. A já jsem prostě říkám, líbí se mi věci, které děláte, ale nemám na to teď prostor, teď potřebuji trávit čas něčím jiným. Děkuju moc za ochotu, ale zkrátka tentokrát ne. A ono je možné, že se ten člověk na té druhé straně urazí, ale to už zase jako nemůže být úplně moje zátěž, protože každý si musíme hlídat svůj čas, který čemu věnujeme. A já jsem naopak měl radost, že jsem mě takhle zajímavou věc mohl odmítnout, a jenom za cenu toho, že jsem věděl, že to odpoledne zase strávím s dětma. Ale pro každého ta priorita bude jiná, ale všechno to se vrací k tomu prvnímu kroku, udělat si čas, na to přemýšlet o tom, čím trávím svůj čas. Protože když si člověk udělá ten čas a popřemýšlí nad tím, tak oni se mu ty priority z toho trošku víc vyskáčou. Řekne si, aha, tak v tuhleto období v životě, a ono to může být v tomhleto období, tenhle týden, tenhle měsíc, se chci trošku víc věnovat tady tomu. Tím pádem musím upozadit tady tohle a nebudu třeba přijímat žádný nový zakázky nebo u mě nový přednášky, které by mě stály spoustu času na přípravu. Takže tady tohle mě osobně hrozně pomáhá. Zase už po několikáté říkám nádhera, krása, výborně, protože tyto věci se mi líbí a je to hodně o hodnotách. Často se bavíme o hodnotách a mnozí lidé nemají jasno, co je pro ně v životě důležité, aby na základě toho si mohli potom ty své priority určit. Takže ty máš nějak v sobě zakotvené určité hodnoty, na kterých stavíš, které si chceš hlídat, ošetřovat, a nevím, jestli to není příliš osobní, byl bys ochoten nazdílet, které hodnoty to jsou? Já to ponechám lehce v nějaké obecnější rovině, ale jinak nemám problém s tímto nazdílet. Myslím si, že i z té předchozí odpovědi to bylo trošku cítit, že jako hlavní prioritou pro mě je rodina, respektive čas, který s ním trávím. A je zajímavý, když dělám právě přednášky různě ve firmách a bavím se s lidmi o tom, v kterých kategoriích si třeba dávají cíle, co jsou, které kategorie jsou jejich priority, tak velmi často zmiňují rodinu anebo vůbec vztahy. A když se pak dáme a zejména čím jsou to víc vrcholovější manažeři, tak tam je to zábavnější v tom, že ti to tam málo kdy vynechají. A pak když se podíváme na to, jestli se to promítá nějakým způsobem do jejich časového programu a jak vůbec to vypadá, tak se dostaneme k tomu, že toho času na rodinu tam zbývá až jako směšně málo, a když už to je,
tak to je většinou v dobu, kdy ten člověk přijde domů úplně vyšťavený a i když tam je s těma dětma nebo s tou partnerkou, bo samozřejmě i opačně s partnerem, tak už to většinou tam s něma ani jako není. I když tam je fyzicky, tak tam vlastně úplně není. A, takže to je moje klíčová, podle které se řídí všechno jiného. Já mám za úkol tím, že manželka je zubařka, má ordinační dobu, hejbat s ní je docela problém, tak já mám za úkol většinu dní odvážet děti a taky je přivážet a ve chvíli, kdy mi něco do toho zasahuje a někdo mi řekne, můžeš přijet udělat přednášku od 8 hodin, tak si jo, třikrát rozmyslím, jestli zrovna tenhle den požádáme někoho, nebo manželka si přehodí pacienty, aby mohla odvíst. To znamená, dávám mi to tam takový jako pevný bloky a opravdu to oddělávám nebo měním jenom výjimečně. Takže to je vlastně jako jasně na vrcholku té mojí pyramidy a věřím, že do té doby, dokud děti budou ve věku, kdy je bude táta zajímat, tak to tak udržím, protože pak zase přijde doba, kdy se budu já chtít víc soustředit na jiné věci, tak to je určitě nějaká špička té pyramidy, nebo možná spíš opačně ta základna, od které se odvíjí všechno ostatní. A pak z těch ostatních hodnot hodně ve mně, když relativně nedávno jsem si zase dělal nějaké cvičení, jsem procházel nějaký list hodnot, abych vybral nějakou top 5, top 10, tak se mi to hodně motalo kolem. Jedna velká byla autenticita, což je taky takový strašně módní slovo, který samozřejmě není úplně nový, ale háže se s ním zleva zprava a zkrátka to je jenom vlastně zůstávat, aspoň tak si to definuju já, zůstávat věrný sám sobě. Mě lidi říkají, no teď chodíš do těch firem, možná bys měl jako trošku změnit dress code a možná bys měl jako nosit, nevím, lakované boty a já pořád chodím v těch svých 5 prstákách a říkám, tak pokud to těm lidem nebude vyhovovat a neříkám, že tam zase chodím v roztrhaných teplákách a tričku od oleje, to zase asi zaprvé ani není můj styl, ale to, v čem je mi pohodlně, to, v čem je mi dobře a to, co má blízko mým ostatním hodnotám, tak takhle se chci prezentovat všude. A to samozřejmě souvisí i s těma věcma, který říkám. Když mi někdo řekne, můžeš našim zaměstnancům jim pomoct, aby uměli líp pracovat pod tlakem, protože my na ně jako tlačíme ty čísla a potřebujeme přesvědčit a podobně. A to by bylo trošku složitější tohle vysvětlit, ale zkrátka jsme se dostali k tomu, říkám, ale tohle já nebudu říkat, protože tomuhle já nevěřím, že tohle je způsob, jak je přimět k lepšímu výkonu. Oni, no ale takhle my to chceme jako postavit na tom. Říkám, dobře, ale tak ať to dělá někdo jiný. Říkám, no a my jsme si mysleli, jako, že říkám, ne, říkám, já to nebudu říkat, já neznělo by to autenticky. Já nebudu říkat něco, čemu nevěřím. Takže to je moje silná hodnota. A další, která ve mně je silná, zmíním ještě jednu, je nějaký, tam mám pocit, že byla pojmenovaná jako giving back. To znamená, ať já to mám směrem do toho sportu a mluvil jsem o tom, že spoustu lekcí mě ten sport naučil. A spoustu věcí díky tomu, že jsem se v tom sportu chtěl neustále zlepšovat a posouvat, tak mě donutil přijít i na spoustu jiných oblastí, které využívám do dneška. Tak tohle v rámci jednoho projektu, který dělám, tak předávám nebo snažím se předávat dál sportovcům, aby vlastně nemuseli jít úplně tu složitou cestu zatím jako já, trošku jim v tom usnadnit, pomoct, ukázat jim nějaký ty témata, které jim můžou pomáhat. A vlastně i to, co mířím směrem veškerá ta činnost, přednášková, workshopová, konzultační, který dělám v těch firmách, tak taky míří vlastně k tomu nějakým způsobem pomáhat. Protože já hrozně rád se učím novým věcem, čtu nové věci, dělám nové kurzy, zkouším nové věci na sobě a vždycky by mi přišlo škoda, když ty věci zjistím, že pomáhají mně, neukázat je těm ostatním. Hele, já jsem tohle všechno za vás přečetl, naposlouchal, vyzkoušel, nedává vám to smysl něco z toho zkusit taky a ne to nikoho nutit, ale vlastně jenom nabízet takhle tady tu možnost, protože spousta lidí na to ten prostor nemá a když někdo udělá jenom takový jako výcuc a ještě nejlíp to vyzkouší a přinese, tak mám jako na to vlastně velmi pozitivní reakce, že ti lidi jsou rádi, že pak mají pocit, že na to mají čas aspoň nějaké věci vyzkoušet, když jim to člověk takhle předkouše. Opět krásné, děkuju a hladí mě to po duši, protože možná to je důvod, že vznikl projekt Lidé v rovnováze, ale vůbec i naše společnost HM Partners, protože když jsem po 20 letech manažerské práce hledal, co chci dělat, tak jsem si říkal, nechci, aby se lidé trápili, jak jsem se trápil já, a chci sdílet to, co jsem se za těch 20 let manažerské práci a v těchto pozicích naučil.
Takže mi to krásně ladí a děkuji ti za to, že takto společně můžeme třeba i v rámci toho dnešního vysílání tyto věci šířit dál. Vím, že jsi nastartoval projekt Atleti Pro, nebo Athletes Pro, jak to máš krásně anglicky. Jak pomáháš právě sportovcům se dostat mimo tu svoji sportovní bublinu v rámci toho projektu? Máš nějaké konkrétní třeba příklady, co se ti povedlo? A paradoxně, když to porovnám s tím, že chodím do toho firemního prostředí, tak v tom sportovním prostředí, ač si myslím, že ten jako rozvoj tam je úplně automatický, tak s tím mám vlastně trošku problémy, nebo narážím spíš na lehce nepochopení toho ze strany spousty těch sportovců, proč by oni vlastně se měli chtít někde posouvat, zlepšovat v něčem, v čem oni nevidí konkrétní a nejlíp okamžitý přínos pro tu svoji sportovní kariéru. Takže tam je pár kousků, který to pochopili velmi rychle a absolvovali nějaký workshopy, nějak se jim podařilo otevřít i oči, nebo trošku spíš jako rozhled jiným směrem, ale jde to, řeknu, velmi pomalu a ať jsme tam se snažili uvést nějaké oblasti takový praktický, který se týkají třeba právních záležitostí, do kterých sportovci moc nevidí, nebo nějakou finanční gramotnost, což je ve sportu, zejména u těch, kteří v brzkém věku vydělají velký peníze, tak je velký téma. Ale zároveň takový témata, jako třeba jak líp využívat dech, což je krásně využitelný v jakýmkoliv sportu ještě v jejich průběhu, ale může pomáhat i ke sklidnění a taky je to druh regenerace. Ale vlastně i takový ty témata víc, jako kam se orientovat po té kariéře, tak vlastně ve všech těchto tématech jsme naráželi na to podobné, co jsem říkal. To znamená, že ti sportovci říkali, ale já se teď potřebuji 100% soustředit na ten svůj sport a na tohle bude čas až prostě později a budu to řešit, až se bude blížit ten konec kariéry a podobně. No ale ten sport je samozřejmě velmi zrádný v tom, že ten konec nemusí přijít úplně plánovaně v nějakém věku, v jakém jsem teď já, mezi 35, 40, nejčastěji se asi končí ve spoustě sportů, tak on může přijít nějakým zraněním, může přijít poklesem výkonnosti, může přijít kdykoliv. Samozřejmě pak ten sportovec málo kdy je na to připravený a kolikrát pak z toho končí takový ty někdy úplně tragický, ale někdy jenom smutný příběhy, že někdo, kdo byl velkým vzorem pro spoustu lidí, tak teďka dělá nějakou úplně podřadnou práci, protože zkrátka na to byl připravený a končí v dluzích a podobně. Takže to je takový součást toho giving back do toho sportovního prostředí, ale zatím se mi nedaří úplně jako prorazit s tím, a to není úplně dělaný projekt prvoplánově za biznisem, aby člověk z toho jako vydělal miliony, protože ty tam zkrátka nejsou, ale je to takový právě snažit se, tak jak ty jsi to popsal, ulehčit některým tu cestu, ale zase jdu na to opatrně, protože každý si musíme asi vlastně něčím projít a pokud na nás někdo tlačí, hele, tohle dělejte, protože vaše cesta potom bude jednodušší, tak zase nechci, aby se jako lidi zavřeli, že jen člověk vlastně jako něco vnucuje. Tady je to možná hodně těžké, aspoň pro mě, když už jsem si něčím prošel a rád bych to nazdílel, tak vždycky já mám rád knihu 7 návyků vůdčích osobností a tam je ten pátý návyk nejdřív se snaž pochopit a potom až být pochopen. Jo? Takže pochopit ty lidi, tu jejich situaci a potom citlivě sdílet ty věci. Takže díky, že to tak děláš a že netlačíš na pilu a že třeba si napsal i nějakou knihu, třeba o týmové práci společně s Janem Milfajtem, jste se snažili přiblížit, jak tvořit úspěšné týmy. Mohl bys něco říct tady k tomu, co si třeba z té spolupráce s psychologem, ale taky s manažerem Microsoftu odnesl? No, zajímavou zkušenost i v rámci té spolupráce, protože to vzniklo na základě toho, že jsme se potkali při natáčení podcastu, kde jsem Honzu pozval jako hosta a nějak jsme se bavili o tom, že on už nějakou dobu různě přednáší, dělá kurzy, já jsem tu dobu s tím relativně začínal a on říká, hele, tak pojďme se pobavit, jestli by nebylo zajímavý udělat kurz a spojit dva pohledy na to, jak právě fungují úspěšné týmy, nebo jak se vůbec budují.
A on říká, já mám ten biznisový pohled, ale sport je mi blízký. A on říká, ty zase víš, jak to funguje ve sportovních týmech a začínáš o tom mluvit v tom firemním prostředí. Tak to možná bude zajímavý. Dali jsme dohromady nějaký ten kurz, který jsem tam přednášíme. A vlastně jsme si říkali, že by bylo zajímavý, ale to dostat i víc do světa prostřednictvím knížky, kterou věřím ještě, že ještě dneska se knihy čtou, tak jak už pár let zpátky možná nikdo nevěřil. Takže jsme na základě toho kurzu vlastně začali psát knížku, což sama o sobě byla zajímavá zkušenost, protože jsem nevěděl předtím, co to obnáší. A vlastně zajímavý celý na tom, jak na tom kurzu, tak na té knížce je, že na některé věci máme úplně rozdílné pohledy a že vlastně jsme oba byli otevření tomu, že jak naživo na těch kurzech, tak i a v té knížce nazdílíme, že vlastně na to koukáme jiným způsobem. Což jsem si myslel, ne, my musíme udělat tu knížku, kde to bude vypadat, že se jako na všem zhodneme a že budeme říkat, jako a všechno bude působit krásně a všechno všude funguje stejně. Tak to nám pro mě bylo vlastně příjemným překvapením, že můžeme tam nabídnout i jiný pohledy, ale zase ve spoustě věcí byly ty pohledy stejný, to, že je potřeba stavět týmy na základě toho, aby se silné stránky jedněch členů týmu pokrývaly slabiny těch druhých a zase naopak. A hodně jsme mluvili o důležitosti, o tom, o čem mluvíme tady dneska, jak je důležitý vlastně seberozvoj a začínat od sebe, hlavně když jsem lídr toho týmu, protože moje hlavní leadership motto je lead by example, to znamená vést příkladem, znamená pokud já jsem lídr, který na sobě pracuje a který dělá ty věci, které chce po ostatních, tak se to pak dělá mnohem jednodušeji. A ten sport je vlastně v tomhle krásný, že to odhaluje hrozně rychle, protože pokud já budu jako kapitán, což jsem měl možnost u spousty týmu být, tak pokud já budu říkat, musíme makat, makat, makat a pak na to hřiště vyběhnu a nebudu bránit a budu myslet jenom na útok, tak se mi ostatně jako usmát a jako zejména mě přestanou poslouchat. Protože to, že to říkám slovama a pak to neukážu tím činem, tak ta samotná akce, ten samotný čin je samozřejmě mnohem silnější. A tohle si přenáším i do jiných oblastí života, tak to si myslím, že byla ta základní jako message, kterou jsme chtěli nějak tou knihou vyslat do světa, ale říkám, zejména to pro mě byla zajímavá zkušenost, protože v knihách ležím od malička a vždycky tam někde vzadu v hlavě bylo, že bych rád někdy nějakou napsal, tak jsem rád, že jsem dostal tuhle možnost. Tak, to je kniha, jo, kniha krásná a teďka ještě ta tvoje série podcastu, jo, už jsem se díval Cesta vítězů, téměř 90 lidí si zpovídal z různých oblastí. Můžeš říct něco k tomu, jak to zase vznikalo a možná i shrnout některá poznání, které takové ty wow efekty, které třeba při tom zpovídání úspěšných lidí tam nastaly? A vzniklo to tak, že vlastně podobně jak ta knížka, v tom smyslu, že jsem relativně řekl od začátku, co k nám začaly nějaký podcasty pronikat, tak mi to přišlo jako skvělý způsob, jak se nachytřovat a poslouchat vlastně lidi, ke kterým se člověk úplně jinak nedostane a že se jich ti moderatoři často ptají na věci, které by se jich člověk hrozně rád zeptal a to byly lidi, kteří za sebou mají obrovské úspěchy v různých sférách života. A ne, že by v českém prostředí v době, kdy já jsem začínal úplně nějaký podobný podcast nebyl, jsem tam něco jo a jsem tam i něco se sportovcema a co mě vlastně přišlo hrozně zajímavý a proto jsem chtěl zkusit, že málo kdy se objevilo, že by řeknu CEO nějaké společnosti zpovídal CEO jiných společností. A nebo tam byla situace, která v tom mém případě, že by vlastně profesionální sportovec zpovídal ostatní sportovce. Protože je něco jiného, když se ho na to ptá moderátor, který má nějaký ponětí, když se ptá novinář a když se ptá vlastně člověk, který je, dejme tomu, na stejné rovině nebo ze stejného prostředí, protože já se budu ptat na jiné otázky, než co by se ho ptal toho sportovce, redaktor v rádiu nebo někdo na jiném podcastu. A tohle mě vlastně přišlo hrozně zajímavé a chtěl jsem si to spíš jenom vyzkoušet, jestli mě to bude bavit, protože jsem nikdy v roli nějakého moderátora nebyl. Řekl jsem si, vyzkouším pár dílů, pár známých sportovců, zajímavých osobností okolo sebe mám. No a docela mě to začalo bavit, takže už z toho je určitě přes 80 dílů. No a co si z toho odnáším je, vlastně se to nedá asi úplně zhrnout, protože z každého rozhovoru něco jiného,
A asi není úplně překvapivý, a že některé rozhovory mě bavily víc nebo míň, některé mě jako opravdu vtáhly a poslechl bych si je, a dokonce jsem si je i poslechl několikrát. U nějakých zase vlastně jsem na nic moc úplně nepřišel, ale co mě vlastně na tom baví, je ta veliká rozmanitost těch lidí, že spousta z nich je úspěšných, každý trošku jiným způsobem a hlavně každý k tomu došel úplně jiným způsobem. Takže proto se to jmenuje Cesty vítězů, že je zajímavý koukat na ty cesty, jak různě k tomu úspěchu lidi došli, nebo vůbec jak si představují ten úspěch. A občas si samozřejmě z toho člověk vytáhne takový nějaký jako malý nugetky toho, co, jak ten konkrétní člověk zrovna dělá ve svém programu, nebo co má něco a může to člověk vyzkoušet sám. Ale zejména nejvíc mě úplně na tom baví tahle ta rozmanitost. Teď je docela důležité slovo právě ta rozmanitost, nebo otázka práce s rozdílnostmi, jak v rámci společnosti, kdy se díváme na různé skupiny lidí, tak si myslím, že přispívat tady k tomuto tématu, aby jsme si byli schopni vážit lidi z jiných profesí, jako jinak nastavení a snažili se je pochopit a respektovat, že to může opravdu hodně pomoci tomu, aby v České republice bylo lépe a nejenom v České republice. Jo, jenom krátkou reakci na to, co mě vlastně napadá, protože v těch firmách se s tím setkávám. A ono stačí vlastně tuhle tu otázku jenom nadhodit těm lidem, jako proč je důležitá rozmanitost, diverzita a inkluze, tyhle ty témata. A vždycky ti lidi logicky sami k tomu dojdou, jako proč je dobrý tam mít někoho staršího, někoho mladýho a mít tam zastoupený různý pohlaví a třeba i různý rasy, různý kultury. Říkám, no protože vlastně, když tam nemáme někoho toho staršího, tak tam nemáme ten zkušený pohled. Když tam nemáme toho mladýho, tak který nám tam vystřelí ty bláznivý nápady, na který ti starší jako nedohlídnou, tak nám prostě chybí ta rozmanitost těch názorů. No a když nemáme jako dostatek názorů, tak pak nejsme schopni vlastně přijít na ten nejlepší způsob, jak tu věc vyřešit. To znamená, tohle za mě je kouzelný a je i ve skládání týmu ve sportu je vždycky dobrý mít tam v tom týmu někoho zkušeného. Ale zároveň někdo to musí trošku víc odběhat, takže tam potřebujeme i někoho mladýho, dravýho, taky tam musí být někdo, kdo je schopen vepředu dávat body, ale vzadu bránit. To znamená, je tam potřeba mít od každého talentu trošku a vlastně tomu navazuje na to, co jsem říkal, že se musí ty silné stránky doplňovat se slabinama těch ostatních a to samozřejmě se mnohem jednodušeji plní, když tam člověk zapojí tady tuhle inkluzi a dá tam ty lidi z rozmanitých prostředí, rozmanitého věku, rasy, čehokoliv. Mm-hmm, výborně. Teďka, když se právě bavíme o tom, co momentálně děláš, už jsi několikrát zmínil tu svoji novou roli lektora, konzultanta, poradce, kouče, možná mentora. Takže jakým způsobem teďka se tomu věnuješ? Je to teďka hlavní náplň tvé práce nebo máš ještě něco dalšího? A řekl bych tak plus minus polovina nebo možná dvě třetiny je tohle obsah. Ta jedna třetina plní ještě zůstávám ve sportovním prostředí jako sportovní ředitel basketbalové Slávie, kde jsem poslední roky působil, to znamená mám na starost zrovna právě skládání týmu, zhánění trenéra a vlastně fungování toho týmu v průběhu sezóny, takže tam krásně tyhle ty svoje teoretické poznatky si můžu zkoušet, jestli nějakým způsobem fungují v té praxi, i když jsem já pak za to zodpovědný a tím pádem zodpovědný i za výsledky toho týmu a jeho dlouhodobého fungování a dvě třetiny práce je právě tady v tom firemním prostředí, kde já bych se třeba nějakým způsobem bránil tomu nazvání ať už coach nebo mentor a jenom vysvětlím, proč nemám s tím jako žádný problém, protože každý si pod tím stejně představí něco jiného, ale čím si myslím, že je to zajímavý pro spoustu těch firem, že oproti třeba jiným lektorům, kteří přijdou a řeknou, no, funguje to takhle, takhle a takhle a teď si z toho něco vemte, tak já mám tu výhodu a nevýhodu toho, že já tam nepřijdu a neřeknu, no, já jsem 20 let vedl firmu a mně to fungovalo takhle, třeba to vám bude fungovat taky, ale já řeknu, já jsem 20 let sledoval ve sportu, že dobrý tým musí mít tohle a tohle a tohle, ale já nevím, fungovalo by to i v biznise a že vlastně nabízím spíš jenom ty sportovní paralely, i když samozřejmě se znalostí teorie, jak to funguje v biznisu, jak fungují týmy, jak funguje správný lídr,
Ale nabízím ten sportovní pohled, ve kterým jsem opravdu silnej a vím, co funguje u těch úspěšných a neúspěšných týmů. A nabízím jenom tyhle paralely, to znamená, ti lidi pak nejsou úplně zavření tomu, tady nám přišel někdo říkat tomu, jak to máme dělat, tady nám někdo přišel jenom nabídnout variantu, jak to funguje v jiném prostředí, kde ale vrcholový výkon je klíčový, kde pracují často pod tlakem a kde výsledky je potřeba dodávat. A to přesně potřebujeme my. A tady tahle spojitost s tím sportem je spoustě lidí hrozně blízká. A je to příležitost ke krásné diskuzi. A tak, jak si naznačil, že ti lidi se odblokují, nejsou ve stresu, že je někdo někam tlačí a dělají kterého. A na to jsou lidi hodně alergičtí. Tak paráda. Děkuju moc. Možná i to, jakým způsobem točíme tento rozhovor, je důkazem toho, že se dají spojovat věci příjemné s užitečným, jak se říká, že to neděláme v 8 hodin večer, kdy máš svůj čas pro rodinu, ale že to pouze pustíme v těch 8 hodin. Kdyby se chtěl třeba nakonec připojit, tak určitě tu možnost tam budeš mít, když už děti budou třeba spát. Takže ještě jednou děkuji a kdybych se tě chtěl zeptat nějaké takové tvé osobní doporučení, co bys poradil lidem, aby se udržovali fit a byli dlouho šťastní, spokojení a měli takový dobrý pocit ze svého života. Nějaké tvé takové zhrnutí, jedna věta, jedno slovo. No, dokázal bys něco takového? Kdybych to měl zhrnout do krátké větičky, tak je to, udělejte si čas nad tou rovnováhu, nad tím životem přemýšlet a k tomu doplním doporučení, kterým navážu na to, kde to točíme. Pokud máte, ono se to zdá jako úplně obyčejná věc, kterou hrozně podceňujeme, ale pokud máte čas a máte tu možnost, jste blízko, tak si každý den vyjděte někde do přírody na pár minut, úplně ideálně. U toho nekoukejte do telefonu, tak jak já dneska, pokud k tomu není takhle dobrý důvod. A nechte si vlastně jako trošku doplnit tu energii tou přírodou, anebo jenom tou procházkou, protože spojení pohybu a kontaktu s přírodou, tak to dobí tu energii nejlíp ze všeho, minimálně mě. Výborně. Ano, být sám se sebou a ještě v kontaktu s přírodou, to je ten nejkrásnější návod a doporučení. Takže Pavle, ještě jednou díky.